Tak děkuji za úvod. Vážené kolegyně, vážení kolegové, velice vás všechny zdravím zde z Olomouce a omlouvám se, že jsem nemohl přijet ze zdravotních důvodů do Prahy. Když jsem byl požádán, abych zpracoval prezentace a krátké výstupy na téma standardy vstupu do učitelské profese a problematika začínajícího neučitele, začal jsem si chystat prezentace a byl jsem sám překvapen, jak rychle a efektivně mi to jde. Tak jsem se začal vzpomínat a zjistil jsem, že úplně stejným tématům jsem se věnoval více než před 3 lety na podzim roku 2019. Takže prosím, berte dnešní spojení obou témat do jednoho jako jakousi bilanci, jak se tyto problémy vyvinuly, jak k ním přispěly diskuze, které byly pořádány na platformě projektu systému podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů SIPO. Je asi všeobecně známo, že stávající standardy vstupu do učitelské profese jsou dány zněním především zákona o pedagogických pracovnících, které stanovují jeho obecnou kvalifikaci a kvalifikační požadavky učitele a učitelů a ještě dalšími normami. Na základě analýzy těchto všech legislativních norem můžeme fakticky hovořit o 3 existujících kategoriích učitelů. První kategorii můžeme označit pojmem regulovaný učitel. Zde se jedná o regulátora stát, který svými vnitřními normami stanovuje podobu kvalifikační charakteristiky takzvaného plně kvalifikovaného učitele. Tímto regulovaným učitelem je tedy z hlediska zákona o vysokých školách, nařízeních vlády o standardech pro akreditace ve vysokém školství, nařízení vlády o oblastech vzdělávání ve vysokém školství, kde jsou stanoveny rámcové tematické okruhy a rámcový profil absolventa, a dále rámcovými požadavky na studijní programy, jejichž absolvováním se získává regulovaná profese pedagogického pracovníka učitele, tak díky všem těmto regulacím je výstupem této kategorie takzvaný regulovaný učitel, což je absolvent vysokoškolského, pedagogického, učitelského, magisterského studia, za které odpovídá jako garant akreditovaná vysoká škola, která získala akreditaci studijního programu v oblasti vzdělávání učitelství. Tato vysoká škola musí doložit kvalitu vyučujících, kteří připravují budoucí pedagogické pracovníky, učitele, způsoby ověřování výstupů prostřednictvím otázek státních závěrečných zkoušek, tematickým zaměřením. Velmi důležité pro kategorii regulovaného učitele jsou však především zmiňované rámcové požadavky na studijní programy, jejichž absolvování se získává odborná regulovaná profese pedagogického pracovníka. Tyto rámcové požadavky fakticky vymezují, jakou strukturu musí mít jednotlivé studijní programy učitelství, jaká procentuální zátěž studijní má být věnována těm nejdůležitějším oblastem, jako je pedagogicko-psychologický základ, učitelské způsobilosti, oborové didaktiky, obor, kvalifikační práce a samozřejmě také praxe studentů ve školách. Tento regulovaný učitel je tedy jakýsi ideální model standardu učitele, který vstupuje do své učitelské profese. Druhou kategorií standardu vstupu do učitelské profese je kategorie, které můžeme říkat pracovně minimální učitel. Minimální učitel je opět regulován státem,
a základními nástroji regulace, kromě zákona o pedagogických pracovnících, který stanovuje, že učitelem může být i osoba, která získá magisterské neučitelské oborové vzdělání a doplní si pedagogické studium v rámci doplňujícího pedagogického studia v rozsahu určitého počtu hodin, který realizuje vysoká škola na základě tzv. Malé akreditace kurzu CŽPN. A dále, toto vzdělání musí být v souladu se standardem doplňující pedagogické studium. Odpovědným garantem takového studia může být pouze opět akreditovaná vysoká škola, která získá akreditaci kurzu celoživotního vzdělávání. Když jsem porovnával situaci před 3 lety a v současné době, je velmi z mého pohledu chvályhodný a přínosný právě standard studia v oblasti pedagogických věd, které vytvořilo Ministerstvo školství, tak, aby srovnalo standardy regulovaného učitele a tohoto minimálního učitele. Čili struktura předmětů, studijní zátěže je v podstatě díky tomuto standardu totožná v rámci doplňujícího pedagogického studia jako v rámci studia učitelství. Třetí kategorií standardu vstupu do učitelské profese je kategorie 3, která v souvislosti s navrhovanou novelou zákona o pedagogických pracovnících může být označována pracovně jako tzv. Neučitel. Regulátorem zde již není stát, který omezuje pouze délku působení tohoto neučitele, ale bude jim především Česká školní inspekce a zřizovatel školy. Odpovědným garantem potom za tuto kategorii učitele bude ředitel příslušné školy v rámci autonomie svého. Když se podíváme blíže právě na tuto kategorii začínající neučitel z hlediska novely zákona o pedagogických pracovnících, já bych zde chtěl předem avizovat, že můj příspěvek rozhodně nesměřuje k tomu, aby vznikla jakákoliv bouřlivější diskuze o smysluplnosti či nesmysluplnosti tohoto zákona a jeho podoby, tak jsem hledal motivy, proč umožnit přístup nekvalifikovaných učitelů do systému. Samozřejmě našel jsem motivy formulované našimi legislativci a politiky, kteří hovoří především o vysoké nekvalifikovanosti a nedostatku kvalifikovaných učitelů. Hovoří o tom, že zárukou kvality učitelů není absolvování vysoké školy pedagogické, což jistě nazvedlo některé kolegy děkany pedagogických fakult, i o tom, jak mohou kvalitně s citem a profesionálně odučit výuku i jiní absolventi. Zdůvodnění téhož z důvodové zprávy Ministerstva školství je však takové, že toto uvolnění by mělo umožnit vstup do škol neučitelům v podobě studentů navazujících magisterských studijních programů učitelství, kteří v podstatě mohou prostřednictvím tohoto systému skloubit své studium a výkon praxe ve škole. Máme-li diskutovat o standardech vstupu do pedagogické profese, můžeme se odrazit od některé z užívaných taxonomií, rozdělení a členění či klasifikací kompetencí učitele. Já sám jsem vybral pro tento případ klasifikaci docentky Vašutové, kde standard můžeme vyjádřit prostřednictvím kompetencí předmětových, tedy ve smyslu
znalosti toho, co máme učit, didaktických a psychodidaktických ve smyslu, jak máme učit, pedagogických ve smyslu, k jakým obecnějším cílům a proč máme směřovat, diagnostických a intervenčních ve smyslu, na koho máme působit, komu máme svým vzděláváním prospět, sociálních, psychosociálních a komunikativních ve smyslu, kde, kdo a kam by měl prostřednictvím sociálního působení na žáky působit a směřovat, manažerských a kompetentních, normativních, promiňte, tedy kompetencí ve smyslu vědomí, v jakých podmínkách působíme a jak tyto podmínky mění, a profesně kultivujících ve smyslu, kdo jsem jako učitel a jaký bych měl být. Když se zaměřím na otázku minimálního standardu a jeho vymezení, tak tedy s citem a profesionálně odučit hodinu, pak úkolem každého učitele, který by měl být i jako neučitel v tom do výuky, považuji schopnost, minimální schopnost připravit, realizovat, provést evaluaci a reflektovat vlastním což vyplývá, že v rámci tohoto minimálního standardu by měl každý učitel si být vědom toho, co učí, jaké metody k tomu může použít, jaké jsou vlastnosti žáků, které učí, v jakých podmínkách učí, kam žáky směřuje a jaké jsou, či měly by být jeho osobní způsobilosti a proč, z jakého důvodu tak činí. Jinak se nám může stát, že tento neučitel namísto profesního vědění založeného na vědecké fundovanosti bude uplatňovat pouze stereotypy, implicitní teorie a miskoncepty. A namísto profesních dovedností, které jsou hledání cest na základě vědecky fundovaného vědění, bude jenom opakovat prověřené postupy či improvizovat cestou po.